Dobrý den, jmenuji se Andrea Hošťálková, jsem ředitelkou okresní hospodářské komory v Přerově a ráda bych vám představila aktuální opatření pomoci podnikatelům, které by mohly zmírnit dopady způsobené koronavirem. První program, kterého mohou podnikatelé využít, je 25, což je teďka aktuální program, schválený ve čtvrtek 9. dubna. Je to přímá podpora pro živnostníky ve výši 25 tisíc korun. Na tuto podporu mají nárok téměř všichni živnostníci, kteří podnikají ať už na hlavní nebo vedlejší činnost. Hlavní podmínkou je mít aktivní podnikání od 12. března. Žádost je možné stáhnout na webu Finanční správa.cz, kde je jednoduchý formulář, který firma pouze vyplní. Součástí tohoto formuláře je i čestné prohlášení, kterým podnikatel potvrdí pouze to, že podmínky splňuje, a žádost buď může podávat elektronicky přes datovou schránku nebo e-mailem, anebo může žádost i přinést osobně na finanční úřad do sběrného boxu. Žádosti se podávají nejpozději do 30.6.2020, po tomto datu už nárok na tento kompenzační bonus zaniká. Dalším programem, který mohou osoby samostatně výdělečně činné využít, je program ošetřovné, který se vztahuje na proplacení ošetřovného na péči o děti do 13 let nebo i o jiné osoby, které vyžadují péči a běžně navštěvují sociální zařízení. Tato podpora se vlastně vztahuje především na situaci, kdy školská sociální zařízení byla uzavřena v důsledku šíření infekce COVID-19. Ta výše dotace je stanovena 424 korun na den, přičemž částka je osvobozena i od daně z příjmu. A aktuálně je možné žádat na ošetřovné za období od 12. března do 31. 3. Využívá se k tomu online formulář, který je k dispozici na webu Ministerstva průmyslu a obchodu. A součástí této žádosti je jak čestné prohlášení o splnění podmínek programu, tak i vlastně potvrzení školského zařízení, které vám tím potvrzením deklaruje, že bylo uzavřeno. Ošetřovné a kompenzační bonus, který vlastně mohou osoby samostatně výdělečné činné využívat, je možné i kombinovat, takže mohou žádat na obě tyto podpory. Třetí program, které mohou firmy využít, je program Antivirus Ministerstva práce a sociálních věcí, který poskytuje náhrady mezd zaměstnanců. O tyto příspěvky je možné žádat již od 6. dubna 2020 a vztahuje se na situaci, kdy v podstatě zaměstnancům vznikly překážky v práci, ať už na straně zaměstnance v případě nařízení karantény, anebo na straně zaměstnavatele v případě uzavření provozu. A příspěvky jsou poskytovány buď na plnou nebo i částečnou úhradu nákladů. Žádosti se podávají na Úřadu práce České republiky elektronicky. Ke stažení je na webu Ministerstva práce a sociálních věcí. Je zde dokonce i videonávod, jak tuto žádost můžete vyplnit. A samotnou žádost potom můžete podat buď elektronicky prostřednictvím datové schránky a nebo e-mailem, pokud disponujete elektronickým podpisem. Ta výše a doba poskytnutí tohoto příspěvku se vlastně odvíjí od toho konkrétního typu překážky. Jsou stanoveny v podstatě dva režimy podpory. Ta výše té podpory se odvíjí od superhrubé mzdy průměrné, která je v tuto chvíli stanovena na částku 48 400 korun. Takže v rámci režimu A stát poskytne podporu 80% náhrady mzdy, která odpovídá částce 39 000 korun. A v rámci režimu B je možné vlastně získat podporu 60%, což odpovídá částce 29 000 korun. Samozřejmě firmy budou muset splnit určité podmínky. Tou hlavní je, že musí být konkrétní zaměstnanci v zaměstnaneckém poměru, nesmí obdržet výpověď, ani nesmí být ve výpovědní lhůtě. A ta mzda, kterou firma, na kterou žádá podporu, musí být uhrazena. Nezáleží úplně tak na době, kdy o tuto podporu požádáte, takže nemusíte žádost podávat rychle, raději vyplňujte v klidu, tak abyste ji vyplnili poprvé a správně a nemuseli ji opravovat. S tím, že samotný proces vyplňování žádosti můžete i v průběhu přerušit a kdykoliv se vyplnění žádosti vrátit.
V případě vašeho zájmu můžete sledovat i web Hospodářské komory České republiky, která pro podnikatele sleduje veškeré aktuální dění. Má speciální web komora.cz/koronavirus, kde jsou vlastně veškeré informace o nejen zmíněných programech, ale dalších programech, které mohou firmy využít, ať už odklad splátek nebo moratorium, nebo informace o tom, že můžete podávat daňové přiznání později a tak dále. V tuto chvíli bych vám tady ráda poděkovala za pozornost a přeji vám pevné zdraví, ať se nám podnikání opět brzy povede nastartovat.